Ahoj, já jsem Karol a pomáhám vám orientovat se ve skincare světě. Vánoce jsou za dveřmi a vy máte posledních pár týdnů na to nakoupit vánoční dárky. Takže si myslím, že je čas dát si nějaký skincare tipy, co byste třeba pod stromeček mohli pořídit. Ještě než se do toho pustíme, tak mě určitě nezapomeňte sledovat na Instagramu a TikToku, protože tam dávám různý skincare rady, tipy, recenze a taky něco i trošku o mně. Letos jsem si to rozdělila do třech kategorií, a to konkrétně podle ceny. Takže první kategorie jsou takový ty levnější dárky do 500, potom cenově střední kategorie, kde je to od 500 do 1000 a potom už dražší kategorie, kde je to vlastně nad 1000. Takže můžete se těšit, že to bude takhle seřazený. Jako první se podíváme na tu levnější kategorii dárků a rovnou začnu značkou Somme by Me a jejich sadou Retinol Intense. Sada teda obsahuje produkty s retinolem a je tam sérum a oční krém. I když nejsem úplně největší zastánce očních krémů, tak zároveň když je v něm retinol, tak tam si myslím, že se vyplatí do něj investovat. A myslím si, že tahle sada bude určitě perfektní někoho, u koho už se objevují nějaký první vrásky, první známky stárnutí a věkově bych to tipla třeba tak kolem té 30 a výš. Tím, jak jsou to miniaturky, tak je to skvělý na cestování a myslím si, že to bude vhodný pro někoho, kdo třeba retinol ještě úplně nemá až tak vyzkoušený, nebo by chtěl třeba vyzkoušet nějaký nový produkty. Není to podle mě úplně pro skincare začátečníky, kteří vyloženě nikdy nepoužívali žádnou aktivní látku. Zase přece jenom je to retinol intense, takže musíme to brát v potaz, ale pro někoho, kdo už má nějaký skincare základy, už třeba používá sem tam nějakou exfoliační kyselinu, nebo možná i ten retinol vyzkoušel, nebo prostě nějakou jenom aktivní látku, tak tam si myslím, že tady ta sada bude opravdu hrozně fajn a udělá velkou radost. Všechny vánoční dárky najdete olinkované dole v popisku videa, takže se na to určitě mrkněte, než začnete nakupovat. Další věc, tak to teda není vyloženě skincare, ale je to něco na vlasy. V dnešním videu bude takhle pár tipů trošičku mimo, protože jsem si říkala, že by se vám to mohlo hodit a za mě to jsou skvělý produkty, i já bych je ráda dostala pod stromeček a říkala jsem si, že by se vám to mohlo hodit. Tak snad mě neukamenujete za to, že to není vyloženě skincare, ale myslím si, že to zvládnem. Konkrétně je to na sadu od značky Brush Art a tahle sada tak je na vlny bez působení tepla. Možná to znáte, bylo to hodně na TikToku, i já jsem na to když tak dávala návod na Instagramu, jak to udělat s kratšíma vlasama, tak vlastně vy si dáte takhle pásek od županu a na to namotáte vlasy. Ale už je spoustu elegantnějších řešení a právě jedno z toho je i tohle, kdy vy si vlastně zase dáte takovou pásku, omotáte kolem vlasy, máte k tomu skřipec, máte k tomu gumičky, vypadá to hrozně krásně a myslím si, že pro někoho, kdo tady ty vlny už třeba dělá nebo by je chtěl zkusit, tak to bude úplně perfektní dárek. To bych nebyla já, abych vám tady nedala tip na nějaký plátínkový masky. A vybrala jsem pro vás vánoční sadu od značky Misha. Je tam několik masek, jsou tam i moje oblíbený, jako je třeba medová, ta byla skvělá, hlavně teďka na zimu. Potom se zeleným čajem, perlová a pak ještě nějaký další. Moje zkušenost s maskama od Miši je vážně dobrá, vždycky jsem je ráda používala. Pleť je po nich taková šťavnatá, je vyhlazená, hydratovaná a zároveň i dobře drží na obličeji, takže myslím si, že tady to je hrozně fajn dárek, kterým fakt potěšíte úplně každýho beauty nadšence. Další tip na dárek, tak to je opět teda něco na vlasy a je to dárková sada od značky Invisibubble. Myslím si, že spoustu z vás zná její gumičky a čelenky a nevím, co mají všechno ještě, ale oni letos mají opravdu krásný dárkový sady, různý adventní kalendáře a mně se strašně líbí ta jejich sada se stromečkem, kde je vlastně vínová gumička, taková ta skrančí a potom k tomu ještě ty klasický vlastně zamotaný, myslím si, že tady ty jsou taky nějaký do zlatova a ta sada je prostě nádherná. Já bych ji úplně klidně dostala taky, takže Ježíšku, jestli posloucháš, tak můžeš mi taky pořídit, ale mně se fakt hrozně líbí, je úplně za super cenu a myslím si, že udělá hroznou radost úplně každému, kdo si dělá něco s vlasama, kdo potřebuje culík nebo tak. Takže za mě je to úplně super tip a doporučuji.
Poslední tip na dárek v té nejlevnější kategorii, tak to jsou ice globes. Jsou to vlastně takový skleněný kuličky, který vydáte do ledničky a potom si s nima můžete udělat masáž obličeje nebo přikládat jenom na nějaký místa. Já osobně je třeba ráno přikládám na oční okolí, protože to krásně probere, probudí, je to po ránu hrozně příjemný a zároveň to může to pomůže snížit otok a napuchnutí. Tipů je spoustu, já tady mám zrovna ty, který mám vyloženě já a jsem s nima moc spokojená, protože nejsou ani malý, ani velký, protože někdy vidím ice globes, který jsou fakt obří a pak nevím, jak byste se s tím teda dostali po tom celém obličeji. Takže za sebe můžu doporučit tyhle, se kterýma jsem fakt spokojená. Mají v sobě i takový třpitky, takže jsou fakt takový holčičí a vypadá to hrozně hezky, je to praktický, takže za mě úplně perfektní dárek. Přesouváme se do střední cenové kategorie, což je zhruba tak od té 500 do 1000 korun. Rovnou začnu první dárkovou sadou a to je od značky Neutrogena a jejich sada Retinol Boost. Pokud sledujete můj kanál už aspoň tak pár měsíců, tak si myslím, že řadu Retinol Boost dobře znáte, protože jsem ji tady několikrát zmiňovala, měla jsem produkty v top produktech za mnou a opravdu pořád je používám, vždycky je mám v koupelně a nedám na ně dopustit. Všechny tady ty tři, což je sérum, oční krém a noční krém, tak mám otestovaný a vážně pleť po nich vypadá krásně, zároveň nespůsobují citlivost a myslím si, že tady to můžu s klidem doporučit i pro nějakýho skincare začátečníka, kdo právě třeba vůbec vlastně retinol ani moc jiný aktivní látky nepoužívá. Může začít klidně s jedním produktem a postupně pak přidat i ty další, ale myslím si, že riziko citlivosti tak je tady vážně nízký. Další je Holika Holika a jejich sada Good Sera. Tady v té sadě najdete větší a menší balení krému, takže to menší se vám bude skvěle hodit na cesty. Potom ještě emulzi a tonikum. Sada je zaměřená spíš na suší typy pleti, jsou ty produkty takový výživnější a hlavně jsou teda napakovaný ceramidama. Ceramidy skvěle vlastně pomáhají podporovat kožní bariéru a hlavně třeba teďka v zimních měsících, tak i moje smíšená pleť tohle přesně potřebuje, takže není to, že byste to mohli kupovat jenom pro suchý typ pleti, ale opravdu všichni, kromě vyloženě hodně mastné pleti, tak si v tom najdou to svoje. Jako další je dárková sada od značky Olival a já jsem tady tu značku ještě zatím neskoušela, ale víc a víc ji vidím u českých a slovenských influencerek a celkově ji vidím víc na Instagramu. Schválně mi dejte vědět do komentářů, jestli jste ji vyzkoušeli a jaký produkty, jak jste byli spokojení. Každopádně tahle sada tak obsahuje produkty s vitamínem C a je zaměřená právě hlavně na rozjasnění pleti. Vitamin C funguje úplně perfektně na rozjasnění pleti, krásně pomůže sjednotit a případně pokud i ten člověk řeší nějakou hyperpigmentaci, tak i s tím právě dokáže pomoct. Zároveň tady máte teda sérum a hydratační krém. Tyhle produkty budou perfektní teda hlavně na denní použití, protože tam je ten vitamin C. A k tomu ještě máte face roller, takže může si dát produkty a potom si udělat hezky masáž obličeje. Takže to si myslím, že je úplně perfektní vlastně pack pro denní rutinu. Tenhle typ na dárek tak se bude hodit pro každou kámošku, ségru, dceru a klidně pro nějakou teenagerku, protože tahle sada tak je teda od Laneige a je tam jejich ikonická maska Narty na spaní a k tomu ještě takový lesklý balzámek. Myslím si, že tady to duo funguje opravdu perfektně, protože můžete si dát vlastně tu masku večer a potom ten balzámek přes den. Jejich produkty Narty jsou úplně skvělý. Ta maska na spaní mám přesně tady tu a jsem s ní moc spokojená, ty jsou hezky vyživený, hydratovaný, takže za sebe určitě můžu doporučit a zároveň si myslím, že tahle sada vypadá vážně pěkně. Jako poslední dárek ze střední kategorie, tak tady mám pro vás dárkovou sadu pro muže od Rituals. Jsou to 4 miniaturky a je to teda péče o tělo, je tam nějaký sprcháč, tělový mlíko, šampon a ještě něco, teď si nevzpomenu co, ale vlastně jsou to teda miniaturky, takže pokud máte i třeba nějakýho cestovatele, tak zase myslím si, že to je dobrý dárek. Zároveň Rituals je moje oblíbená značka a myslím si, že i pánové to mají rádi, protože ty jejich produkty krásně vonějí, zároveň jsou příjemný, nevysušujou pokožku a myslím si, že zase je to takovej dárek, kterým rozhodně nic neskazíte.
A jdeme do finále a podíváme se na poslední kategorii, kde už jsou trošičku dražší produkty nad tisícovku. Rovnou začnu prvním a to je značka MAC a jejich dárková sada s produkty Hyperreal. Skincare a krém, který v sadě najdete, tak jsou určený především na ranní rutinu před make-up a mají vlastně takový vyhlazující a rozjasňující účinky. Já jsem je před nějakým časem tak testovala taky a používala jsem je, byla jsem s nima hrozně spokojená. To sérum bylo skvělý, fakt ráno krásně rozjasnilo pleť a make-up s ním vypadal hnedka tak jako šťavnatěji a víc rozjasněně. Zároveň i ten krém byl moc dobrý. A myslím si, že zase je to fajn sada i třeba pro nějakého make-up nadšence. Jako další, tak tady mám značku Elizabeth Arden a možná ji znáte už právě z mých předešlých videí, protože já ji moc ráda doporučuju a právě jejich produkty s retinolem, který najdete i v téhle sadě. Tady tak máte vlastně sérum nebo teda jejich kapsličky, potom ještě krém a ještě myslím čistící gel. Jejich produkty a hlavně teda ty kapsličky tak jsou úplně skvělý. Já jsem je dávala i svojí mamce a ta na ně nedá dopustit. Fakt i mi říkala potom, že to mělo krásný efekt, pomohlo to vyhladit pleť, vypadala pěkně, takže myslím si, že tady v tom případě, pokud hledáte dárek právě třeba pro maminku nebo babičku, tetu, opravdu už nějakou ženu, která má ty známky stárnutí, tak si myslím, že Elizabeth Arden má skvělý produkty a tahle dárková sada je nádherná. Dalším tipem zase trošičku odbočíme od skincare, ale nebojte, zase ne až tak moc. Věděli jste, že Nanoteenu mají hedvábný povlaky na polštář? Já jsem to vůbec nevěděla a teďka nedávno jsem právě chtěla koupit nový, takže jsem je objednala a musím říct, že jsem vážně příjemně překvapená, protože vypadají kvalitně, vypadají, že by mohly něco vydržet, takže uvidíme. Ale myslím si, že celkově hedvábný povlak na polštář je úplně skvělej dárek. Pokud to nevíte, tak hedvábný povlak na polštář tak má úplně spoustu benefitů a to nejenom pro pleť, ale i vlasy. Díky tomu vám vlasy se nebudou tolik krepatět, nebudou vám třeba tolik elektrizovat, nebudou tak vysušený, nebo se vám budou i méně třepit konečky. Zároveň i na pleť to má skvělý benefity, protože to zase nenasákne tolik produkty, takže vaše pleť nemusí být třeba tak vysušená. Zároveň se nebude tolik mačkat, protože po hedvábí hezky sklouzne. A tak dále a tak dále. Takže za sebe hedvábný povlak určitě doporučuju a když tak Nanoteenu ho mají i v několika barvách. Další tip, tak to je zase vychytávka na vlasy a je to od značky Jisoo, doufám, že to čtu správně. A tady v té dárkové sadě tak najdete vlastně olejček na vlasy, potom ještě parfém a vlasovou masku. Tahle značka, tak oni vlastně používají nebo mají produkty s medem, měly by být opravdu výživný, hydratační. Tuším, že tady ty produkty tak by měly dokonce mít i nějakou UV ochranu a hlavně, co takhle vidím ohlas online, tak je to zase taková trendy věc, trendy značka. Vím, že mají i nějaký olej Narty, který vypadá fantasticky a upřímně i já bych od téhle značky rozhodně ráda něco vyzkoušela. Takže doporučuju klidně pro někoho třeba, kdo má trošku delší vlasy a už by potřebovali nějakou výživu, tak tohle si myslím, že bude perfektní dárek. Mám pro vás poslední tip na dárek z dnešního videa a to je dárková sada od Rituals, ale zároveň je to teda sada s vůní do bytu. Jsou tam mini vonné tyčinky, potom vůně do bytu ve spreji a potom ještě svíčka. Já jejich vůně do bytu mám strašně ráda a my i tím, že vlastně teďka hodně předěláváme byt a zařizujeme a tak, tak jsem vám to sem chtěla dát, protože když to u nás krásně voní, tak mě to hnedka zlepší nálad a miluju to. A ve finále i ta skincare se mi dělá trošku líp. Takže určitě to doporučuju. Tahle konkrétní sada tak je taková víc unisex, takže myslím si, že bude super i třeba pro muže. Řekněme si to upřímně, ty si asi vůni do bytu jen tak nekoupí, ale zároveň by to taky mohli ocenit. A nebo třeba pro pár. Myslím si, že je to zase fajn dárek a je to jenom na vás. Tohle už je z videa všechno a já budu ráda, když mi do komentářů napíšete, jaký skincare dárek byste si přáli vy.